vám zašifruji data a už vám vyjdu. Ahoj, já jsem Kuba a poslední roky jsem dělal apky pro banky a pojišťovny, ve kterých řešili svoje IT rizika a kyberbezpečnost. Tato témata se ale týkají taky tvých rodičů, tvých dětí a ostatně i tebe. Hele, já upřímně nejsem dost trpělivý ani laskavý na to, abych ti to všechno vysvětloval. Proto jsem stvořil tohle. Ahoj, já jsem Jane Komensky. Jsem jazyková modelka a učitelka národa. What the fuck? No, zase to zkoušejí. Pošlete bitcoiny, nebo nedostanete svá data. Tohle je typická ukázka cyberútoku, takzvaný ransomware. Najdou slabinu ve vašem systému a pak vám zašifrují data a už vám je nikdy nevrátí. Ale o tomto si povíme více až příště. Ale nejprve si pojďme naloudovat Jane zpátky ze zálohy. A vy nám mezi tím dejte like, subscribe, napište nám dolů do komentářů, jaké témata by vás zajímaly. Já jsem Kuba a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj.